100 týdnů na Free Radio. Více jak 6 000 minut odehrané hudby, zhruba 400 minut odmoderované stopáže a stá relace taneční sekvence, kterou pořádně oslavíme. Nalaď si v neděli 27. března od 22 hodin vlnou Free Radia 107 FM a zažiješ neskutečný mejdan. Čeká tě doslova to nejlepší taneční a klubové scény za posledních 10 let. To vše exkluzivně v 60-minutovém megamixu. Těší se na tebe Jean-Luc a Groove Dan. Dance Sequence, tvoje taneční sekvence.